Čus, děcka, tu je Ruda. Co vás pozvat na jednu fajnou akcičku? Vrchlabský vypín 2015. Akce, na které vystupí také skvělé kapely jako Elan, Kontraband a já, Rudíček. Tu nesmím chybět. No ni? Pivo, víno, všecko poteče proudem a o zabavu beje postarané. Mami a tatové, vemte sebou ty svoje caparty, babičky, dědečky, aj s holama a třeba aj tchyně. A přijďte si společně se mnou zařadit na vypína sobotu 18. července. Start je od 10 hodin, tak si nařiď budíka, ať to celé nezachrapeš. Jo a ještě něco pro dospělaky. Hlavní cena v té naší losovačce je osobní automobil, který si hned po slosování odvezeš do svého baraku. Tak radši dojdi pěšo. Jo a pro děcka platí to samé. V losovaní na ně čeká skvělá motorová čtyřkolka. Těšíme se na vás 18.7. ve Vrchlabí. Vypín 2015. Zdůř, Ruda z Ostravy.